Podtrženo, sečteno a dnes pan Vlastimil Tlustý. Dobrý den. Krásný den, Xavere. Měli bychom být někde na prázdninách, že? Ale my tady budeme řešit, co se píše v médiích. Vy víte o něčem lepším, co by se dalo dělat? Nevím. No, máte pravdu. Je třeba vám blahopřát, Xavere. Dvakrát. To snad ještě nebylo za celou historii XTV. Už měsíce je vaše krásné rádio. Ano, ano, to je pravda. A suverénně vítězíte jako nejlepší politický moderátor. Děkuji. Na hlavu porážíte konkurenci poměrem 50:1. Ano, pravda, v anketě internetové, ale děkuji vám za to. No, mám pro vás dobrou zprávu. Jsem s ní. Europarlament schválil boj proti dezinformacím. Už bude dobře. Můžu příklad? No. Tak já teďko prohlásím, ta paní je tam úplně k prdu. Fakt jo? No a teď pozor. Je to dezinformace nebo není? Jo? A kdo to bude posuzovat? Je to spíš názor. Já když budu vést tu komisi, tak to prohlásím za generální pravdu. Mimochodem, myslí si to určitě spousta našich spoluobčanů. No a jestli to povede tato paní, tak mi za to zavřou. No, pan europoslanec Zdechovský tady byl na rozhovoru a říkal, že opakem dezinformace je informace. A tito lidé rozhodují, no, v europarlamentu. Oni se totiž představují, všichni tyhle, ty, co mají nápady tohle typu, oni se vždycky představují, jak oni to rozhodují. Oni kdyby věděli, že to budu rozhodovat já, oni by to nepřijímali. Pane Tlustý, co myslíte, bude jednoho dne existovat dotazník nebo potvrzení razítko, toto je v pořádku, neobsahuje to dezinformace. Co myslíte, bude něco takového? To bude čip v uchu, dálkově přenášené informace, ano. Na nějakém citlivém místě vysoké napětí, elektrody, a jak začnete říkat, tahle paní je tam k... už to nedopovíte. Pošlou vám ráno. Fakt, to takhle to bude jednoduché. Takhle to dopadne. Já mám totiž pocit, že dezinformace, o tom se pořád to někdo řeší, je to pořád mediální téma, ale nemůžu se zbavit dojmu, že to je prázdné téma, jak by řekl taťka Klaus. No tak jak ztrácí některé mocenské síly pozice, to je zrovna ono, jo? Brusel moc nepotvrzuje, že jsou to tam skvělé nápady. Spíš čím dál víc lidí po celé Evropě začíná tušit, že je to nějaký divný. No tak jak ztrácíte pozice a moc nevíte, co s tím, no tak co vás napadá? No tak zakázat nekonstruktivní kritiku, jo? Zastavit dezinformace, prohlásit, že když tady Tlustý říká, že ta paní je, jo? No to je dezinformace, samozřejmě, ne jeho názor. Hmm. Já si vzpomínám, že na jedné besedě na venkově na počátku 90. let vstal rozčilený člověk, že si zrovna přečet nějakou hrůzu a že ví, že to je čistá lež. Jak to je, se to smí psát? Říkal. Když on ví, že je to lež. A já jsem mu říkal, a to je dobrý. Ať to píšou dál. Jestli vy a tady všichni ostatní víte, že je to lež, tak to vůbec ničemu nevadí. Musíte se v tom zorientovat sami. Jakmile někdo začne zakazovat, tak začne zakazovat to, co se mu nelíbí, ne to, co je lež nebo pravda. Prostě bude to účelové zakazování. My teď to přesně vidíme. Teď krásně vidíme, jak pravdy jsou pravdy jedněch a pravdy druhých jsou dezinformace. Tak. Lukáš Kovanda, ekonom, v Rusku se tomu říká ekonom, prosím vás, psal někde na sítích, jo? Euro kriticky oslabuje vůči dolaru. Teď by ho kupoval jen blázen z ní mezi devizovými obchodníky. A klíčovým důvodem je to, že Evropská centrální banka není schopna přijít s jasným plánem, jak bojovat s inflací. Během pár týdnů může být na paritě k dolaru prvně od roku 2002. Čili, že bude 1:1. Tak jsem to pochopil. Euro k dolaru. No to je docela chytrý pan Kovanda. No jo, já si ho rád čtu. Je to pravda, to, co říká,
ale nás víc trápí, co ta naše koruna a co ta naše inflace a to jsou hrůzy, takže že Evropská komise neumí moc bojovat s inflací, no jak by mohla, když tiskne peníze, jo? To je divný boj. Na to je jednoduchá odpověď. Přestaňte tisknout peníze, bude vybojováno. Když tisknete peníze, tak řeči o boji s inflací jsou jenom propaganda, dezinformace. To je dezinformace. Víte, když někdo dělá dluhy, tiskne peníze a říká, že bojuje s inflací, tak je to lež neboli dezinformace. A to dělá jak Evropská unie, to dělá česká vláda. Teď zrovna. Česká vláda takhle oblbuje naše občany, dělá dluhy, tiskne peníze a říká, že jsou protiinflační. Ne, nejsou. Tisknou peníze? No jo. A kde tisknou? Tisknou? A to se dneska odehrává v počítačích. Jo. To jsou všechno elektronické. Dřív to bývalo točili klikou tiskárny. Jo. Za starých časů. No. Dneska už to tak. Ale pouštěj do oběhu, čím dál víc peněz, zboží je pořád stejně. Já bych se odvážel to vysvětlit, jo? Protože ono je to strašně jednoduchý, a lidi si myslí, že je to složitý. To je strašně jednoduchý. Peníze jsou na to, aby obsloužili výměnu zboží mezi lidma. Někdo chce koupit auto, někdo chce prodat dům, někdo chce koupit hlávku zelí. A přiměřeně tomu, jak ty lidi obchodují a prodávají si věci, musí mít bankovky, peníze, které to obsluhují, kterými se to, ta směna provádí. A proto platí, že víc peněz v oběhu potřebujete buď, když přibude toho zboží, neboli když ekonomika roste, více se vyrábí, poskytuje se více služeb, je toho k obchodování více, potřebujete na to více peněz, tak to je oprávněný důvod, proč přidat peníze do oběhu. A druhý oprávněný důvod je, že rostou ceny. A jak rostou ceny, tak na to samý zboží je ho sice stejně, ale víc stojí, tak taky potřebujete víc peněz. No a teď už je tohle jednoduchý. Když centrální banka začne pumpovat do ekonomiky peníze, zvyšuje se počet těch peněz v oběhu, tak ta ekonomika reaguje, když nepřibývá to zboží jediným možným způsobem. Rostou ceny. No, a když se dělají dluhy a k tomu se tisknou peníze, tak se ty peníze znehodnocují, neboli zvyšují se ceny, probíhá inflace. A to je přesně to, co prožíváme. A ještě bych tomu dodal, mám ten dojem, že v Německu je inflace 8%, u nás je 18%. Jo, tak to jsou dvě krásná čísla. Za těch 8% za to můžou tištěné peníze v Bruselu, za těch 18% za to můžou z části inflace zvenčí, ale taky špatné hospodaření naší vlády, takže panu Fialovi bych připsal těch 10% bodů za jeho nezodpovědné hospodaření, to je těch 10% inflace navíc. Mm-hmm. Tak je to jednoduché, je to teda zjednodušený, jo, ale docela je to blízké pravdě. Teda patřím spíš do té skupiny, co si kupují tu hlávku zelí, než ti, co prodávají ty domy, musím říct. No, a to je jedno. Tam to vidíte taky. No, možná, že na té hlávce zelí to vidíte ještě lépe a víc, než na těch domech a autech. Politická odpovědnost byla vyvozena, pane Tlustý, pozor, nevidím důvod k rekonstrukci vlády, řekl pan Fiala. Ten jde na ruku tomu stanu, vyloženě. Tak a je to dezinformace? To je dezinformace. Nemělo by se to zakázat takovýhle blbosti, říkat lidem? Tady se to zakazuje těžko ještě v tomto dů. Tam je pan Železný u toho. Oni si to ty pánové tak fakt myslí. No, no to je mých líto. No. No tak já vám řeknu, co si myslím, že by měl pan Fiala udělat. Jo. Pan Fiala by měl běžet za panem prezidentem, Zemanem. Oni jsou prý v dobrých vztazích. Ano, to se říká. No. Ať je to jak chce, tak by tam měl běžet a říkat prezidente. Nic jiného mi nezbývá. Nový ministr vnitra. Jo? Chce to novýho ministra vnitra. Víte proč? Prezidente, teda Xavere. On totiž předseda politické strany, ve který řádí kauza, vy tomu říkáte hezky, jak slepičák. Slepičák. Kauza slepičák. No, to je taky milý označení. No, náměstek primátora, jo? Ten, je to tak? Náměstek primátora. To není žádná kauza někde
v malém městečku na venkově. Jo? Náměstek primátora Prahy s takovým rozpočtem, jako Praha má, to je kauza jako hrom. A to není o tom, co je prokázáno a jaká je opravdu vina. To symbolicky nejde dohromady. Není možný, aby spravedlnost na vnitru garantoval předseda strany, která je prolezlá slepičáky. Víte, to nejde. Včera to pokračovalo v Poslanecké sněmovně. Byla mimořádná schůze kolem toho. Nevím, jestli jste kousek viděl. Já si to nedopřávám. Já si to dopřávám. A mám z toho jeden zásadní poznatek. Oni tam mluvili, politici jako z různých stran. Z SPD, z ANO, teď z koalice celé a tak. A ono vlastně, celá ta přestřelka několikahodinová, byla o tom, že oni se dohadovali, kdo z nich je větší zloděj. A to je hezká soutěž. No, bylo mě smutno. Byl tam někdo, kdo nesoutěžil? No, no všichni. Ty máš Čapí hnízdo, ty máš Stoku, no. Ty máš tohleto, ty máš... A to je pravda, ne? Je to všechno pravda, no. Ale kde jsme? No, protože to se neodvažuju pojmenovat. Na této nejvyšší, rozumíte, Poslanecká no. sněmovna, tak se tam vlastně ti lidi dohadují, kdo z nich je větší gauner. Ano, ano. No. A to mě přišlo najednou... Já bych je rozsoudil. Já bych řekl, tady jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. No přesně. Tak, tak. A ty bys akorát měl mlčet, jo? Ty s tou tunou másla na hlavě, ty vůbec nevystupuj. Oni by si mohli lidi vzpomenout, jak je to s tebou. No. No. Teď tam Babišovi připomínali Pitrárem, koho všeho tady. No, ty. No. Ale prohrával to podle mě ten Rakušan, který neměl sebe menší snahu něco vysvětlit. Já tam sebevědomně přišel, vysvětlil, že se vlastně nic neděje a no, že nikdy neodstupí. A tam se, myslím, říká pštrosí politika, ne? Zavrtat hlavu do písku, no a nic nevidíte. Jste suverénní, no, kouká vám zbytek těla, no. Je to ta nová kultura politická? Ne, je to, je to strašný, no. Je to ještě horší. Já na tom ale vidím jednu pozitivní věc, víte? Na 90. léta se brzo začne vzpomínat na ty zlatý časy, jo? Na tu nádhernou první Českou republiku na konci minulého tisíciletí. Jo? Z toho to se stane. No. Já se k tomu tímto hlásím. Jo? My jsme ty vykopávky z té doby. Kde jsou ty časy, když to stálo? No, já vím, že se to říká. Tady u nás XTV byl kandidát na prezidenta pan Tomáš Březina. Mm-hmm. A byl jsem překvapen, jak zajímavě hovořil, jo. Stojí za to si to video pustit. Já ho dobře znám. No jo, firma Best. Ano, ano. On krátce zasedal v Poslanecké sněmovně, myslím, že seděl kousek vedle mě. Jo. Dobře ho znám, to je šikovný člověk, no. A řekl, jako voliče Spolu mě vláda zklamala. Stát má fungovat tak, aby nepotřeboval žádné neziskové organizace. Bohužel se opět rozmáhá, a to se mně moc líbí, pane Tlustý, byrokratická hydra. Tak to řekl asi dvě tak z 10 strašných pravd, které se na tu dnešní realitu dají použít. Jo? No tak byrokratická hydra je strašná, ono je to vidět jenom z počtu úředníků. Pak je to vidět z toho, jak všechno je komplikovaný. Já jsem třeba dneska zazpomínal, že před 50 lety jsem s tatínkem a s dědečkem začal stavět dům rodičovský. To se už nesmí. Já jsem se rozhodl, že to nejde. Když tenkrát maminka rozhodla, že dědeček, tatínek a já postavíme dům, to jsme udělali. No, kdybychom vzali všechna ta razítka, museli bychom mít nějakého zednického mistra, který by nám ty zdi šel orazítkovat a dráty ve zdi orazítkovat a trubky orazítkovat. No a trvalo by to asi 6x díl než tenkrát, než by nám to povolili. A my jako troubové bychom vám nemohli lepit cihlu k cihle. To musí být odborník na to. Jo? No, on to má tady pravdu. Dokonce popisoval svoji osobní zkušenost s byrokratickou hydrou. Bylo to zajímavé. No a vláda ho zklamala. Volil Spolu a vláda ho zklamala. Takových je nás moc. Teda já jsem je nevolil, rovnou říkám, jo. Ale zklamaný jsme, protože
že to takhle bude vypadat, to jsme si neuměli představit. To je tak za hranicema mé fantazie, jo? Tak my vlastně musíme koukat na to, že... Já jsem slyšel krásný komentář. Ukrajina má dobrýho premiéra. Fiala tam opravdu dobře vládne. Tak, jo? No, tak uměli jste si představit, že předseda české vlády se na prvním místě bude starat o Ukrajinu, pak o Brusel, pak o Washington, nevím o koho ještě, ale nikdy, Češi. Nikdy mu to nezapomenu. Češi. A nevíte, o co mu jde? Chce být taky eurokomisář nebo nějaký úředník v NATO? Nebo... Hujer. Je to jenom hujer, jo? Tak je to člověk, který vydával brožurky na práva žen v Barmě. No tak co? No jo, ale... Ale tak. To nebylo kvůli těm, že dám Barmě, to asi bylo kvůli něčemu jinému, ne? To byla čerpačka. Nevím, jaký z toho bude mít prospěch, jo? Tak umím si představit, že třeba miliony nebo desítky milionů z toho bude mít prospěch, z toho, co teďko dělá. Tahle země za to zaplatí bilionama. Vidíte ten poměr? On prostě získá korunu a zničí milion za to. Jo? Za korunu. Milion. No tak jsou lidi, pro který cizí miliony mnohem mínějšího koruna, jo? Tak takhle nějak se ten člověk chová, no. Já se tady odvážím říct, já jsem po jednom televizním vystoupení dostal spoustu reakcí, část z nich nebudu citovat, ty nebyly zrovna publikovány, a jeden člověk mi nám napsal, vykládáte to moc složitě. Víte, je to strašně jednoduchý, je proto jedno starý český slovo vlastizrada. No, tak to prožíváme a to jsme si neuměli představit. Tak, musím říct, že tady ten pan Březina je jeden z těch, které si tam umím představit. Rozumný člověk. Jo. Rusko ještě nic vážného nezačalo, uvedl Putin. Západ ale údajně už prohrál. Jsem četl, mě běhám raz po zádech. To je totiž výhruška skrytá. No tak ono se ukazuje, že to na nás doléhá. No, doléhá. Sice za velkou část těch našich potíží může česká vláda, to, co jsem tady říkal. Jsou země, které se starají o své obyvatele a tam ta čísla jsou neúprosná. K té propagandě, kterou nám cpe do hlavy, k tomu, že já, mainstreamová média, jsem mu říkal, jo? To my nejsme, že jo, Xavier? To my nejsme. No tak mainstreamová média nám cpou do hlavy, že to lépe nejde, že úplně za všechno může Putin a třeba řeknu ten příklad za 18% inflace, že může Putin. Jo? No to je naprostá dezinformace, to není pravda a je na to důkaz. Prostě když jsou v Evropě země, které mají 4, 5, 6, 8, 10% inflaci, tak je z toho vidět, že za kousek ten Putin může, to je fér, a ne za všechno. Za ten zbytek můžou ty místní politici, ta česká vláda za to může, takže dopadá to na nás díky hloupé vlast zrazující vládě. Pak samozřejmě jsou k tomu i ty důvody, jako je pan Putin, ale já budu optimisticky říkat, že to nevyhráváme, no to je vidět. Bohužel. Tak, Pekarová Adamová požaduje od Křečka vysvětlení jeho chování vůči Šimůnkové. Do všeho se naveze, že? Jeden človíček někde na Facebooku ji přejmenoval na Markétu Antoanetu. Nevím, jak lidé moc znají osudy té pravé Antoanety, ano. Co potom vyzkoušela ostří gilotýny. Dočkala se. Jo, to takhle skončilo. No jo, jo, na gilotýně, no, skončila. To je výstižný, no. Ona tenkrát, ta Antoaneta v té Francii, taky moc netušila, co se tam děje. To skoro nikdo neví. Je to zajímavé to sledovat. Jo? Když se zeptáte lidí, co způsobilo francouzskou buržoázní revoluci, co způsobilo to stínání na náměstích, nikdo vám neřekne, že je bankrot. Skoro nikdo. Všichni budou jmenovat něco jiného. Znepokojení masa, ideály
a krásné heslo volnost, rovnost, bratrství a tak, jo, to všechno se dovíte. Čistý bankrot, Xaver. Prostě nebyly prašule. Nebylo z čeho. Platit armádu, platit úředníky. No tak se to rozpadlo. A dopadlo to moc špatně i pro tu Antoinetu. A ona asi tenkrát v tom Versailles moc netušila, že se státní že si jejich tehdejší ministr financí taky zlomil ruku o dno. Státní pokladny. Jo, tím to začalo. No a tady ti naši už mají taky zlomený ruce. No, ale řešej. Já bych má Křečka nechal úplně v klidu. Jo, ten tady ty naše trable moc nezhorší ani nezlepší. Paní Markéta Antoaneta by se měla probudit. Radil bych jí to, jim zájmu. No, ona je šéfka toho TOP 09, že jo? Předsedkyně. No. A to má takový preferencičky maličky. O to být na jejím místě bych se staral, no. No tam už není moc kudy? O co. Víte kudy? No, museli by předvíst, že tušej, že lidi mají problémy a... Ale prosím vás. Ne, to nemusí. Teď ten pan Pospíšil. Což byl takový nejviditelnější. Kromě ní, ano. A ten je zamotaný taky v těch hlubučkových kauzách. Takže to, no, prostě, tak, to prostě končí. Ano, tato dáma, stejně jako chlapci ze stanu a děvčata ze stanu, oni nevědí, že skončili. Nevědí. To, že skončili, je jasný. No a oni se to dozvědí. To nebude trvat dlouho. Ale uznejte, pane Tlustý, že ona, paní předsedkyně, že je to dáma hezká. Mně se líbí ta tmavá, lehce průhledná ramena. To je dobrý. Jo? Takže jako, a ty buntičky jsou taky výborný. Takže jako módní policie bychom jí dali 10 bodů. No ale tím zjevem už to prostě nezachrání. No. To bylo pro dnešek všechno. Těším se na příště, pane Tlustý, nashledanou. Nashledanou. Podtrženo, sečteno, a naším hostem byl Vlastimil Tlustý.